37. velké ceny Anglie. Je to desátý závod letošního ročníku mistrovství světa. Tady se díváme na René Arnouse, který opět po dlouhé době nestanul na vedoucí pozici po startu. V letošním roce byl pro Renaulty start velice úspěšný. V 7 závodech stál jeden z těchto vozů na vedoucí pozici. Dnes v Brands Hatch se to nepodařilo. Celkem 26 jezdců se kvalifikovalo do tohoto závodu. Na nejlepší startovní pozici stál Finn Keke Rosberg se startovním číslem 6, kterého tam vidíte vpravo nahoře. Nejlepším časem, kterým překonal dosavadní rekord Pironiho o téměř 2 sekundy průměrnou rychlostí 217 kilometrů v hodině. Druhý Patrese, třetí Piquet, čtvrtý Pironi, pátý Lauda, šestý Arnoux, sedmý De Angelis, osmý... Velice dobře odstartoval Didier Pironi, také Piquet. Ostatní vozy už byly trošičku přibrzděny tím, že Ricardo Patrese nenastartoval, nemohl odstartovat. Tady je Piquet, za ním na druhém místě Lauda, třetí Pironi, čtvrtý De Angelis, pátý Alboreto. Za nimi potom Daly, De Cesaris, Warwick, Giacomelli, Prost, Tambay, Hinton.